Tak v tom zase lítáme, přátelé, máme tady pondělek, víkend za námi, další pracovní týden před námi. Neuděláš s tím nic, hustota provozu na Pražském okruhu opět velká. Já zdravím všechny fanoušky YouTube channel PR Show Truck Vlog, vítám vás u dalšího videa, jak jsem říkal, z Pražského okruhu, aktuálně lehce po půl sedmí 29. srpna. Srpen se nezadržitelně blíží ke svému konci, máme posledních pár dní, což znamená i posledních pár dní dětí školou povinných. Za chviličku se zase půjde do školy, konec prázdnin, všechno končí. Proč ty Plzeňáku přede mnou brzdíš? To se všechno možná ještě dozvíme. Tak. Já teďko jedu do Lysí nad Labem, kde mám být na osmičku. Budu to mít tip-top, protože jak vidím, jaká je hustota provozu na Pražském okruhu, dokážu si představit, jaká bude hustota provozu přes celou Prahu, protože potřebuji přijet na Černák a na D11. Z D11 si jedeme na exitu 18 a do Lysí nad Labem. Potom jedu nakládat do Mladý Boleslavy, kde bych měl mít úplně plný auto, s čímž následně pojedu do Stochova. V Boleslavi mám být v 11 hodin, mám tam fixní čas. Ovšem, nakládka je ve firmě, která je hodně, hodně velká a Boleslav je touto firmou hodně, hodně proslavená. Asi si každý odvodíme, o jakou firmu že se jedná. Zatím se daří prokousávat Prahou, jsme skoro na Černáku, druhá strana je podstatně horší a tady to vypadá docela dost dobře, protože tady už budeme sjíždět na D11. Dobrá práce, 7 hodin 15 minut, takže se nám to podařilo úplně skvostně. Tady v protisměru je to špatný, přátelé, tyhle, ta D11 stojí, nevím až kam, tyjo, ale ještě ty kolony stále pokračují. Žádná hitparáda. Není to vůbec dobrý. Ale jako nevím, čemu se tady teď divím, že jo, protože tady to je v tuhle hodinu, jakmile padne prostě ta sedmička, tak už to bude jenom horší, no. Opadá to tady po té devítce. Tady už to jede, no, dejme tomu dva kiláčky. No. Cirka jo, 2 kilometry si postojíte teď aktuálně směr Prák. Tak už se blížíme, Lysá nad Labem, za chviličku budeme odbočovat doleva, tady to bylo všechno nějaký pouzavíraný, no a měl by to být nově vznikající retail park v Lysí, takže se na to mrkneme. Já teďkon teda si úplně nedovedu představit a vybavit, kde to přesně je v té Lysí. Mám takový jeden tip, ale jestli je ten tip správný, to se za chvilku dozvíme. No tady před příjezdem do Lysí nad Labem, krásně před téčkem, tak se to tady hezky naschromáždilo. Tady to bude zajímavý asi teďkon ve 7:45 se tady napojovat. To je paráda, no. To jako chceš vyloženě. Mezi náma ono to asi nepojede ani za tím téčkem, když to tak vidím, tak se to tam tak nějak jako nerozjíždí. Super. A nakonec jako to téčko nebyl ten hlavní problém, ale tady je asi, nevím, tamhle na oranžových majákách vepředu dodávka. To byl asi ten problém všeho, protože ty tady teďkon stály, teďkon se to teda rozdělo někam pryč. A já bych měl tady někde za chvilku odbočovat doprava. Jo, jasně no, tady ta dodávka zlej brzdí. Co to je? Co to tady vyvádí? To je dopravní značení, super. Super, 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 pánové. Tak to tady přeznačíme. Tohle to stihneme tamhle před tu dodávkou, ne? To bude muset. Sílo nám nezbývá. Jo, on tady dává ty cedule na obíšku. Šéfe. Ale úplně by to mělo být doprava. Jeď čověče. Pořádu zádu. Tohle by mělo být ono asi tohle, ne? Kamion, za
zezadu tady já pojedu tady ze předu, doufám, že se tam teda bude dát odbočit. Tak, perfektní. Tak, tady máme složeno. Bacha na tu dodávku tady. Nám to tady nějak vyjde. Úplně nepotřebuji jim vzít tady obrubák. Dobré. No já to vytáhnu tady na Benátky. A na D10, že jo, do Boleslavy. Cirka nějak lehce přes půl hodiny. Bych to viděl. Pěkně se to tady zaskládalo. Musíme vzít takhle protisměrem. No a valíme. Na 11 hodinu tam mám fix v Boleslavi, tak jsem zvědavej, jak to tam opravdu bude fungovat, jo? Já tam budu ještě před 11. Takže jsem zvědavej, jak se tam pak chlapci vytáhnou, tyjo. Jsme tady Mladá Boleslav, brána číslo 13 hír, vlevo, takže okružíme kruháč třetím výjezdem. Lístek jsme sebrali, tady si zaparkujeme, no a jdeme zjistit další information, jak to tam bude vypadat, tyjo. Parkoviště natřískaný samozřejmě, jak jinak. Tak, a když je člověk blbej, tak se naběhá jako já. Těch motorek, těch tady zaparkovaných. Tak musím, aby mě nikdo nesrazil. Nejlépe. Jdeme do káru. No a my jsme si dali pěkně 10 letních kilometrů. Protože co není v hlavě, je v nohách, to samozřejmě všichni víme. Tak to můžu uklidit, doufám, že už to nebudu potřebovat, snad ne, protože poprvé jsem si zapomněl v autě techničák, takže jsem se vracel. Podruhé jsem si zapomněl vjezdový lístek z brány. Takže jsem se zase vracel. No a teď už to snad všechno klaplo, akorát, že teda já jsem měl napsáno, že mám mít na kládku 11 hodin fix. Z 11 hodin se najednou stalo 12. Proč se to zamklo, ty vole? Z 11 se stalo 12 a před 12 hodinou mám přijít. Peněženka mi tam dře. Před 12 hodinou mám přijít na bránu a nebo na to okýnko a tam mi paní dá další instrukce, jak to bude. Jinak máš dva kódy. Jeden kód je na časový okno, který ti tam vyjede, a druhý kód je přímo na tu nakládku, co budeš nakládat, na jaký pozici to budeš nakládat a tak dále. Tak uvidíme, jak to bude fungovat. Teď aktuálně máme 11 hodin 15 minut, takže za 3/4 hodiny tam jdu zpátky. Tak dostali jsme už papíry pro vjezd, kartička, takovýhle telefon dostaneš parádní. A zjistil jsem, že nakládám na dvou místech, takže ještě k tomu mapku hezky, abych se tady nestratil, ale stejně se ztratím. Ne, snad ne. Počkej, kde je ta první? 42 a za to 18, jo. Takže jasně, tadyhle projedu, šup, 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 kličkovačka, doleva, doprava, pořád rovně. Pak pravá, levá, levá. Jo, tady objedu ty tři, jo, tak to by šlo. To by nemělo být jaký problém. Tak jdeme na to. A po hodině 40 minutách vyjíždíme do závodu. A jak zablokovat parkoviště, tamhle borec, vole. Naletěl před závodu, která ho má pustit do závodu a asi nemá vyřízení povolení, že jo? Takže je to musí celý vycouvat. Co to je? Bulhar nebo? Tady stál nějaký Makedonec jsem viděl, tak nevím, možná to je on. Ej, tak to vám ještě budu vyprávět zážitky, ty vole, ze starý ty akce Boleslavy, fakt jako super, ty vole. Nehledě na to, že máme 14.16, já jsem sem přijel v 10:30, ještě stále nejsem naložený a zjistil jsem, že se mi to ani nevejde, jo. Protože samozřejmě mám tady paleťák a kládám ještě prázdní palety. Všechno vám budu vyprávět, až tady se vystřelím. To bude skvělý.
Takže jsem zvědavý, jak to budu, jak se to teďko bude řešit dál, jo. Nic, zavolám tomu chlapákovi, co nám tady tu přepravu dál a ať si s tím nějakým způsobem poradí, že? Co jako mám dělat. Tak, chceš vidět, jak to tady celý dopadlo? Pohodlně se usaď a poslouchej jeden nádherný příběh. Takže to je pecka to zúžení, jak tady najíždíš od Boleslavy do něj pěkně na ostro, tak tady úplně volný levý pruh, tyhle. Dva osobáci jedou za sebou v pravým. Nemůže ti uhnout, ty vole, on tě vidí, že najíždíš, ještě najíždíš sám, jo, neřekl třeba, kdyby najížděl konvoj kamionu. Tak si řekneš, jo, OK, vole, konvoj kamionu, takže prostě dobrý, tak ho nechci pouštět, nebo ale... A jo, no, tak víš, jak to je, jo. A tady borec, a pozor, ještě rychlá tady letí. A borec pak s osobákem to viděl, tak mě probliknul, zabrzdil, pojedeš? Nebo zabrzdil, přibrzdil a já jsem krásně plynule najel. Paráda, jako takhle to má být. Takže já doufám, že pohodlně si se usadil právě teď. Jak to tady celý probíhalo? Máme 3:15. Já jsem tam přijel 10:30. Samozřejmě na parking, před 13. bránou, doprava na parking. Uhnízdil jsem se tam. A říkám, dobrý, OK, jdeme se nahlásit. Samozřejmě jsem byl blbej, takže jsem se musel dvakrát vrátit do auta, protože poprvé jsem tam zapomněl techničák, podruhé jsem tam zapomněl vjezdový lístek, takže jsem se musel dvakrát vrátit. Nevadí. Udělali jsme všechny papíry, které byly potřeba pro tu nakládku a paní mi říká, máte okno na 12. Já říkám, dobrý, ve smlouvě mám na 11. ale dobrý, tak OK, mám okno na 12. tak mám okno na 12. Nechci se dohadovat, takže je to v pohodě všechno. Tak jak máme, jo, děkuju ti, kámo. Takže jsem šel do auta, vyčkal jsem, než tady ta administrativa celá proběhla, tak to zabralo, já nevím, něco přes půl hodiny, protože tam samozřejmě čekáš ve frontě, nejdeš hned k okýnku, že jo. Nejdřív jdeš první okýnko, který je pro registraci a pak, která má tady ten všechen ansábl dokončit, takže dvě okýnka. Na to druhý si vytahuješ lístek, na to první stojíš ve frontě. OK, všechno tohle proběhlo, jdu zpátky do auta, že ve 12 hodin mám přijít. Bylo za 3 minuty 12, zvonil mi telefon, pojďte si pro papíry, můžeme najíždět. Říkám, OK, tak to je perfektní práce, takže jsem si vyzvedl papíry, který jsem potřeboval, kartičku, že, nebo všechno to, co jsem měl. Najedu ti dovnitř, měl jsem to teda na dvou lokacích, původně to mělo být na jedný, nebo já mám ve smlouvě napsáno na jedný. Takže jsem najel na tu první, kde jsme nakládali prázdný obaly, tam jsem čekal, já nevím, cirka dejme tomu 20-30 minut, než jsem se mohl zaparkovat na místo k tomu určení. Zaparkoval jsem se, naložili jsme to a potom přijedeš na druhý místo, kde jsem dokládal europalety prázdný. No a tam už samozřejmě se postavíš nejdřív na místo, kde máš čekat, než dostaneš povolení najet na tu danou lokaci, kde máš už nakládat. Takže na tom místě jsme stáli. Celou dobu tě navádí takový smartphone nebo pager nebo něco podobného, kdy ti to vlastně přikazuje, kam máš najet, kdy kam máš jet. Teď už mi to začalo hlásit, že už mám najet na tu lokaci, kde mám nakládat, ovšem ta byla plná. A dozvěděli jsme se s kolegou, který stál za mnou s kamionem, že ty lokace, na kterých jsme, nebo na který máme nakládat, takže jsou dvě nebo tři dokonce. A nikdo ti neřekne, kam máš najet. Asi po další hodině přijel ještěrkář teda. Jo, ty tady máš nakládat, tady to, a říkám, jo, OK. Dobrý, tak si ještě prej, počkej, je tam plno. Já říkám, no to vím, ale kam pojedu, doprava, doleva, nebo kam, kde se to bude nakládat? Hele, vpravo. Říkám, dobrý, OK. Takže vpravo, není problém, no problém, kamo. No a teď co, že jo, teď co. Takže potom přijel podruhý, už ale jiný ještěrkář a říká mi, hele, tak pojď za mnou, jeden kamion tam odsa vodíží a já tě začnu nakládat. Mělo to být 200 palet, ovšem oni si mysleli, že se mi vejdou po 20 na sobě, což se mi nevejdou po 20 na sobě, tak tím pádem se jich nevešlo 200. Nevadí, volal jsem to tomu chlapákovi, pro který občas jezdíme, říkám mu, hele, takovýhle problém a za prvý už jsem tady téměř 4 hodiny, takže to moc nefunguje, protože vím, že na Stochově jsou jenom do 6, tak jsem se úplně obával během nakládky ještě, aby se to neprodloužilo, protože jakmile jsem naložil, tak potom objedeš, vyjedeš tam a postavíš to takhle podél zeleného plotu a jdeš se do Kukaně ukončit celý tady ten ansábl, celý tady ty dvě nakládky, kde ti paní, ty vody zdáš ten pager,
odevzdáš jí ten vjezdový papír a ona tam má už papíry od toho ještěrkáře a papíry od ještěrkáře z předchozí zakládky, všechno to tam nacvaká do počítače, vytiskne ti papíry na bránu a vytiskne ti papíry pro tebe a pro koncového zákazníka. No a ty už potom jenom s kartičkou vjezdovou a s dvouma papírama na bráně to všechno odevzdáš a uslyšíš to kouzelný slůvko, můžete jet. Jinak ta mapa je taky geniální, mapa toho areálu. Vypadá to jak mapa na ostrov pokladů a kolikrát se v ní jako je docela problém vyznat, obzvlášť když hledáš tu lokaci, kterou jsem hledal já, tu druhou. Tak to ukazuje, jako, že to má být vlevo, ale já jsem je nakládal vpravo a pak byla ještě nějaká rovně, nevím. Prostě blázinec. Jsem rád, že jsem pryč, máme za 5 minut 3 hodiny, jedeme po D10, uvidíme, jak bude vypadat Praha, doufejme, že dobře a že všechno klapne tak, jak klapnout má. Já v to budu pevně věřit, protože na zítra už mám nakládku ve Ptících, ve Stavebninách, mám nakládat na Přimdu, což je u Rozvadova. Takže by bylo nemilé, kdybych to dneska nestihl na Stochově do 18 hodin složit a musel bych to skládat zítra ráno, už by se to všechno komplikovalo, nabalovalo. Dobrý, no, ale tak jako co neděláš. Takže teď tady to všechno, co jsem vám tady odvyprávěl, jdu odvyprávět taky šéfovi, protože potom nechápu, jaký smysl dává to, že si tam bukuješ nakládkově okno, časové okno. Na co? Ano, na časové okno nejdeš dovnitř, ale pak seš vevnitř ty vole další 3 hodiny. Sakra, ta Praha už je zase nějaký blbej vtip, ty vole, co to je tady, co to je zase? Já jsem to viděl ráno, už to tady stálo takhle úplně stejně. Stálo to na D11, stálo to z D11, nájezd jako na Prahu. Já nevím vlastně, no. Jestli to takhle bude škuba do Štěrbo, ale začínám mít docela pochyby o tom, že do 6 hodin stihnu složit na Stochově. Máme 3:30, tyjo, a ta Praha vypadá jako, že se tady budu drápat tou Prahu aspoň minimálně 2-3 hodiny. Bez skvělý, ještě sem nejet. Jako jet a nejet, berte trošku v uvozovkách, protože vycucnul jsem tady lednici, co tady bylo, co tady zůstalo, ale to mi jako nestačí, mám hlad jako prase. A za chvilku začnu být ještě víc nervózní, protože ještě větší mám chuť na kávu. A to se fakt nedá. To je špatná práce tady, to hodně špatná. Z 3. kilometru D10 až po sjezdy na jezdy ke Štěrboholům 40 minut. No? Perfektně. Co chceš slyšet víc? Doufám, že se to alespoň, když už jsem se dostal až sem, že tady u Štěrbol se to rozjede. Že to nebude pokračovat zala nějak a dál a dál a dál a dál. To jako, to už by bylo hodně nemilé. To už by podle mě nebylo ani moc randa, jako. Tak co, tady už jsem jako čekal, že už by to jelo, ne? Jedem, no. Já bych se chtěl říct, nebudeme, ty vole, doufám, stát až na Kačerov. Vypadá to zatím, ať to nezakřiknu, ty vole, že už se to snad rozjelo. No a když tak o tom přemýšlíš, ty vole, tak jako, ty sjezdy na jezdy u Štěrbohol to dokážou zarvat až na nějaký 3., 4. kilometr dálnice D10, něco podobného na dálnici D11 a jako je to docela, dneska bych řekl, asi po celý den tady, to není jako úplně normální, jo? Není to úplně normální, spíš je to jeden z takových těch extrémnějších, ne úplně nejextrémnější, ale extrémnějších případů. No, nemůžu se dočkat, až se přehoupneme do září, tak ty první dny v září budou úplně libový, ty vole. Libový. Máme 4:45 a já jsem teď na pražském okruhu, kde opět svítí ty cedule. Pozor, korolny. Kolona sem, kolona tam, kolona sem. A už to zase oranžově u toho blika úplně prvotřídně. Jako dneska se sakra nedaří, zase, jo. Já jsem vlastně navázal na ten extrém z D1, když jsem se vracel z Moravy. Tyjo. Pátek byla taková pohodička, že jo, aby mě to úplně nesestřelilo. Ale dneska už to je zase plný síle, ale kompletu. Takže já doufám, že jak mineme ořech, již po 100 milion tý, že už se to opět rozjede. Jo? A že už pak budu práskat na tu D6 a D6, že už snad bude jednou dálnicí, která bude absolutně na pohodičku. A já si tam prostě na pohodičku, na tom 25. exitu sjedu a bude klid.
protože bych to opravdu dneska rád složil. Všechno vypadá už na jedničku s hvězdičkou a možná, že ji dvakrát podtrhneme, jo? Protože dálnice D6, 17 hodin a 6 minut k tomu, což znamená, že teď přesně máme 54 minut do zavíračky. To je dobrá práce, stíháme to, 23. kilometr, za chvilku sjíždíme na Stochov a jsme tam co bydou po odsjezdu, je to asi 3 minuty, tyma, když se budu loudat, anebo když to odsouvám. Tak konečně Stochov, tak se půjdeme podívat tady na tu jejich parádu. Pořád nefunguje tady vrátnice, jim asi ne, čověče. Se sadili vrátní, degradovali. Jste ty kovy, vy jste eurovky a kovovky. No. Máte ten kov na konci, nebo někde? To je hrozně málo toho kovu. Já vím, ale jde o to, že kov patří sem a eurovky na lány. Takže bychom si... To je někde veprostřed, tam eurovky jsou vzadu, veprostřed je někde kov a pak jsou tam obaly. Dobře, dobře, takže... Poprosím vás, znáte to? Já vím, kde to je. No, no. Tam, čekají tam na vás, tak to tam prosím úplně všechno složte. No. A ty kovovky oni vám nezítra pošli. A nevíte, jestli to budou chtít dopředu na rampu nebo dozadu, no. To nevíte. Dobrý, já se to tam domluvím s ním. No, jo, mějte se na skle. Takže jste slyšeli. Jdeme to složit do lán. To je 2 minuty tady odce, takže no problém. Ještě by si se mohl připoutat, Romane, a jdeme tam na ně. Let's go! Pojď, tahej to, vole. Tak už to je jinak hrozný, ne? To mi povídej, vole, na to taky čuměl, jak zera. 18, 19. Tak máš to tam někde to číslo, vole? To tady nemám, ty vole. Tady máš 11 a 6 a znovu 11 a 6. Já to dělám jinak. Počkej, a není to 11 a 6 a 2? 17 a 2, 19? 18 jich máš jedno. 18, jo? Ty vole. No, sorry, vole, já tě nechci zdržovat, vole. 13, 14, 15, 16, 17, tak 19. No ale 19, to je 19 kubovejch. A 12, 13, 14, 15, 16, 17 vík. Ale já to napíšu jinak. 8. Kolik jsem říkal? 19 kovových. 19 kovové palety. A 18 vík, nebo co jsi říkal? Já to spočítám. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tady máš razidlo, tak počkej, já vemu ještě stasku. Ale víš, že jsem typoval, vole, že tady budeš ty? Já teď jo, tímhle, já říkám, já jsem těžký, že jsem obrazu těch 86? Já nevím. No, všichni spokojení, ne? Tohle je dobrý borec, vole, to je superový skladník. OK, a teď mi reálně, ale teď to myslím jako fakt vážně, reálně mi někdo vysvětlete, jak je možný, že někdo objedná obaly a nemá na to místo? Někdo objedná obaly. Objednávám svoz obalů z Mladé Boleslavy. Auto přijede, je nahlášeno, že to auto dneska přijede, ví se, kam přijede, a když to auto přijede, tak se lidi diví, ty vole, jak to, že přijelo a chtěli mi to nechat na autě do zítra, abych byl takzvaně, vole, pojízdnej sklad? Něco tady je špatně, ty vole. Něco tady je hodně špatně. Takže, ano, opak by byl v případě, což by se dalo trošičku pochopit, že by s Boleslavem zavolali, hele, vente si ty obaly, už se vám to tady hromadí, my vám to tady nebudeme skladovat. Takže vente si ty obaly do řití. Jo? Dneska je odvezete, nebo zítra je odvezete. Tak stejně tady o tom musí vědět, že už z Boleslavy se bude dneska nakládat auto. Tudíž, i když se mi to nehodí, tak je jasný, že to auto to nebude mít, že zkrátka ten řidič to nebude mít na auty do té doby, než nám se to bude hodit. Takže prostě potřebuju na to udělat místo.
No, takže jako, ale zase na druhou stranu, neskusíš, nevíš, jo. Takže slečná nebo mladá paní nebo žena nebo nevím kdo, to zkrátka zkusil, nevyšlo to, no tak se to složilo, jo. Ale jako, jo, já nechápu spíš ty myšlenkový pochody. Vím, že mi přijede auto s obalama a divím se, když mi auto s obalama přijede, ty vole. A já to vím, že oni to věděli, protože já jsem ještě dával vědět chlapákovi, že bude mít eurovek, jo, po 65, že prostě se mi to nevešlo. Takže nechápu. Ale možná to je nad moje chápání. To je jediný moje možný vysvětlení a možná i reálný vysvětlení. Takže nejsem tak chytrý. Co můžu dělat? Prostě to nechápu. Sorry. Dobré, tak jo. Moment, vydrž, svítí tady na mě slunko jako svině. To už je lepší práce. Dobré, tak jo, takže já jsem zaparkovaný, pojďme si to nějak zhrnout. 12 hodin 15 minut práci, to je OK. Trošičku stresu v dopravě, trošičku komplikace na nakládce, Mladý Boleslavy, 4.15, to je opravdu lehoučká komplikace. No ale co, blízká se na lepší zítřky, protože už jsme zaparkovaný, já jedu domů a zítra začíná nový pracovní den, nový zážitky, nový poznávání a tak dále, a tak dále. Nezapomeň sledovat další Truck Vlog, zítra uvidíte nakládku ve Stavebninách, vykládku na Přímdě, kde už jsme byli jednou spolu, možná dokonce i v jednom Truck Vlogu uvidíme, nebo možná už jste viděli, nevím. Každopádně si to dáme, uvidíme, co bude pak, jestli bude nějaká zpátečka nebo nebude. A ve středu bych měl zase nakládat v těch stejných Stavebninách ve Pticích jako zítra. To ještě nevím, kam se poveze. Každopádně děkuju moc za pozornost, děkuju za vaši podporu, díky za lajky, sdílení, komenty a samozřejmě odběry. Klikej sem dolů a nezapomeň dát odběr, ať máme co nejrychleji 3000. Díky moc, mějte se krásně a u dalšího videa. Čagos!